Tak jako sám na sebe se srandou obžalobu sepisoval Radek, tak já třeba je umrlá, své holce napíšu pár řádek. Oblbenost je věc, po níž se nejvíc touží, protože všichni, co se válejí v louži, musí si přece vážit sebe a věřit, že údělem jich samo nebe, kam dospěli díky svému úsilí, když se mnoho namáhati museli. Není možno sedět ve hnoji a vědět, že tam sedím. Vždy je nutno existovat se staženým hledím. Vždy je nutno věřit, že mé jednání cíle vědomně a stále jedním směrem uhání k zajištění nejvyšší mé i společenské prosperity. Za tím účelem jsou nejrůznější náboženské rity. Za tím účelem je všechno oblbování, dření otroků i dobrých skutků konání. Proto pracujeme, proto sereme, proto milujeme, i úplatky bereme, proto tvoříme a bádáme a máme víru, že jsme něco udělali ve vesmíru. Proto zanecháváme po sobě děti, spisy, peníze a jiné smetí. Proto spoříme a žijeme ctnostně. Proto druhé okrádáme sprostě. Proto věnujeme se politice, neboť musíme se vyšvihnout i nad opice. Jejich činnost přece smyslu nemá, nehledě na to, že je opice nemá. Proto musíme se stále ubezpečovati, že to naše úsilí je všude znáti, že svou láskou získali jsme druhou osobu, již teď užíváme místo záchodu, že osoba ta nemůže bez nás již býti, že jsme dokázali prolnout její žití, neboť tím, že vůbec někým jsme zde chtěni, cítíme se aspoň trochu ospravedlněni. Proto stále musíme mít vědomí, že jsme morálního svědomí, že co se stalo, stalo se, naše skutky nesou ovoce. Proto oblbenost není jenom přání. Je to ona víra v naše skutky, jež nás chrání. Je to arkánů všech arkán, pramen blaženosti, o němž nechcem mít žádné vědomosti, o němž pochybnosti nejsou dovoleny, jinak všechno kouzlem pozbude své ceny. Protože pak skutečně to jinak není, každý slušný člověk je rač oblbený. Oblbeností pak spěje k blaženosti, kdy je přesvědčen, že vykonal již dosti k dosažení své představy o sobě. Pak je nejvíc blíže k plné noční nádobě. Nemám už nejmenší zálibu v tomto životě a ztratil jsem zájem, kdy mám platit za elektriku a kdy nájem. Slunce ať vychází třeba 6krát denně a v dobu tak příhodnou, abych i já to svítání viděl. Mně se povede stále stejně a pořád budu mít něco, zač bych se styděl. Ten stud je jediné, co člověku zbývá. Nutný jako chleba skýva. Neuznávám ani papeže a ani prezidenty. Nevěřím, že strážníci jsou lepší nad poberty. Neznám jednu ženskou, která by byla někomu věrná. Za to vím, že pod mě je každá kráva černá. Soukromé vlastnictví i prospěch společnosti jsou mi stejně k smíchu jako k zlosti. Všechny hodnoty, jež s velkým H se píší. Tvůrčí činnost člověka, jež zvedá k výši. Lidskost, kdo ji hledá a po ní se souží, nemají ceny víc než slina v louži. Zavedli jste si píchačky na místo věčnosti. Jednou se sami oběsíte na matrhornu své blbosti. Vaše láska je jako když kohout skáče na slepici. Jen když máte fangli svého přesvědčení na čepici. Jen když hodně blbnete a cítíte se v právu udělat z každého člověka stejnou krávu. Co je mi potom, že se někteří chtějí vozit v autu a kvůli tomu si zřídili neprodyšnou síť arbajtsamtů. Nikdo z nich mi zadarmo nic nedal, jen na vojnu mě vzali, do uniformy mě dali, abych v ní vši hledal. Nemám radosti už ani smutky, nejmíň ze všeho mám víru ve své skutky. Nejmíň ze všeho věřím, že jednám správně, ale lhostejné je mi to kardinálně. Nedůvěřuju už ani svému zraku. Vždyť můj duch je schopen přesvědčit mě právem o opaku. Stejně jako se mi spánek s bděním pletou, mohu zastavit i slunce jednou větou. Mohu vám na vaše požádání nejabsurdnější splnit z vašich přání, neboť vše, co v tomto světě existuje, jména skutečnost si nejmíň zasluhuje. Jak jsem vděčen tomu, že dnes žijí.
dnes svou věčnost existencí kryjí. Neboť nikdy dřív bych nebyl věřil, kdybych ve 20. století byl nežil, že jen pitomost je princip život udržující, a to jak na zemi, tak na měsíci. Jakmile by vznikla jedna myšlenka hodná tohoto jména, vesmír se rozprskne jak chiméra. Ale právě neschopnost myšlení je to, co udržuje naše veškeré dění. Blbé otáčení planet kolem sluncí, galaxií, motání se pulčí, absolutní rychlost světla kolísající, harmonii sfér falešně hrající, prozřetelnost onanující se všemi údy, protože neví, co počíti z nudy, ještě, že nám Hegel skýtá perspektivu, že jsme udělali do vesmíru díru a že historickou naší onánii ve skutečnosti se božské cíle kryjí. A nakonec pod vedením vědeckého názoru budeme všichni státi pěkně v pozoru, tam, odkud bych utek za 3 dny, v sovětské to společnosti bez 3 dní. Nepěstují dávno žádný smutek a jednám raději naprosto bez pohnutek, neboť motivovanými činy nestane se život jiný. Jako vůl, pod sebou bych lízala nůj. Všechno má stejnou cenu, tím, že je bezcenné. Konsekventností neodeženu, žáby z pramene. Má věčnost jiná není, než to, co žijí dnes. Za 100 000 let snění si nevymyslím vřes, kdybych jej nebyl viděl, rukama nebyl bral. Víc bych tě nelíbal nikdy, kdybych tě nepoznal. Člověk je jenom jednou na světě a toto jednou je věčně. Nic neuteče, jen hlupáci si počínají spěšně. Co let pak strávíme spolu nad každou vteřinou, když jsme se nahoru dolů bavili milostnou hrou. Tisíce možností oněch, na které nezbyl už čas, třeba se zdál jen ve snech, prožijem znova a zas. Dívku, kterou jsem viděl a byl bych miloval, kdybych se nebyl styděl a jel za ní v tramvaji dál. Tu taky uvidím znovu, s ní všechno, co jsem si přál, však tenkrát pojedu za ní na konečnou tramvaje dál. A pak s ní bílou, nahou, ve větru podzimním, courat se budu Prahou, přikrytou pod list.